Dobrý den, já vás vítám na 15. Foodstreamu a jmenuji se Jan Slébl a jsem vedoucí ateliéru oddělení textilní design a dnešní přednášku, kterou jsem pro vás připravil, tak vychází z takových základních okruhů, který v dnešní době vnímám jako docela zásadní. Protože poslední měsíc jsem začal hodně přemýšlet nad tím, co se vlastně jako v našich životech jako děje a kde můžu vzít nějakou inspiraci pro budoucnost. Je prostě skvělý pro mě to, že jsem objevil vlastně historii a nově se k tomu jakoby vracím. Takže celý příběh, který vás dneska budu provádět, bude příběh, když jsou šaty na příděl, a je to příběh toho, když vlastně nějakým momentem a nějakým souhru okolností vám do života vstupuje něco víc, než můžete ovlivnit. A na závěr to nakolik ovlivní naši budoucnost, aniž to v tom přítomním čase čekáte. Chyba. Chyba. Teď, perfektně. Tohle je typický příklad rodiny, která je na konci roku 1914, nejby tomu na jaře, je to i fotka z roku 1914. Je to na tom zajímavé to, že tahle vypadá průměrná rodina. To znamená, že byla středostavovská, měla prostě svůj příběh, svůj princip a svůj fungování ve společnosti. A nikdo netušil, že prostě jako 28. července se odehraje příběh, který úplně změní koloběh života, ale pro mě i zase koloběh módy. Protože moda je něco, co vlastně je momentem okamžitý změny ve společnosti. Když se podíváme na modu, na oděv jako takový, tak vždycky strašně silně reflektuje to dění ve společnosti. V současné době můžeme to vnímat i tak, že se společnost nějak semkla, dokázala velice rychle vytvořit chybějící ochranný materiál pro společnost. A tohle je něco podobného, co vlastně ta společnost jako neustále v té modě vyvíjí. Moda je první reflexí jakýhokoliv problému. A to, co se odehrálo potom, nikdo nečekal. Protože ta moda byla na to nepřipravená, byla na to nepřipravená celková společnost. Berme to tak, že první světová válka začala obyčejnou válkou, která do té doby celý svět byl zvyklý na malý krátký války, proto si říkal, že je to válka do švestek. To je příměr, který my si už dneska moc neuvědomujeme. Švestky se sklízejí na podzim a válka začala v červenci. Takže tam máme 3 měsíce na to, než vlastně válka skončí. To byla vlastně ideální stav by konce války. To, že ta válka zabere přes 4 roky, úplně zamíchá celým děním společnosti, pád aristokracie, vzestup nových politických forem, úplně jinýho rozmezí si někdo v ten moment neukázal představit. Je to jako příběh teďko. My taky nejsme schopní nějakým způsobem vidět tu budoucnost v širších souvislostech. Jsme zaseknutí na té přítomnosti. To, co vidíte na těch fotkách teďko, je návrhy módy roku 1913 a vedle potom realizace. To znamená, že vlastně vždycky ty návrhy jsou trošku stylizovaný a nějakým způsobem potom i v praktické části je tam nějaký posun. Ale to, co je pro tu módu vždycky začátku 20. století před rokem 1914 zásadní, je to, že že ta móda jako taková v tom svým základu vždycky měla korzet. A celý ten příběh, který bude odvyprávěný, bude to, že něco je pro něco. To znamená, že v modě, když jsme se podívali, tak základním prvek byl korzet. A korzet se vlastně jako v příběhu dostává od renesance, dejme tomu, a končí právě že válkou, první světovou. Protože se zjistilo, že to je velice nepraktická součást oděvu. Je to velice nepraktická forma, která byla z toho důvodu, že vlastně žena v 20. století nějaký poušální rovině musela vždycky jako držet určitý dekorum a měla formu neproduktivní. To znamená, že její forma byla v té společnosti prezentovat a ve společnosti měla formu být. Nikoliv být produktivní. I když samozřejmě v obchodu, v biznisu dál ženy byly, v lékařství rozvíjí se dál jako ten princip, ale v základu to jako se neodehrávalo. Ten moment, který je daný, je tady ten, o čem mluvím. To je vlastně korzet, který vlastně na konci roku 1913 sahá až do polystehen. To znamená, že vlastně úplně uzavírá lidské tělo. To znamená, je
Nepočítá se s tím, že žena v tom korsetu může vykonat nějakou práci, nějakou činnost. To nebyla bohužel v té době braná její role. Její role byla matka, žena a bohužel nějakým způsobem pouze osobnost, která prezentuje dobrý jméno rodiny. Korzet jako takovej má velkou historii, protože vlastně už se k formování a deformování těla se přistupuje už třeba v pravěku, v paleolitu, ale pokročuje to jakoby dál, protože vždycky nějakým způsobem ten zásadní vstup toho korzetu je v evropském prostředí renesance a tím, jak se to vyvíjí jakoby dál, tak vlastně pokaždé každou dekádu má svoji jinou specifikaci, jinak deformuje tělo, ale vždycky je součástí dámského šatníku. To se právě změní válkou, protože ženy začaly v době první světové války zastávat jinou roli ve společnosti. To zastávání té role vzniklo z toho jednoduchého důvodu, že vlastně začala chybět mužská síla, výrobní mužská síla ve společnosti. To znamená, bylo potřeba nějakým způsobem udržet v chodu továrny, udržet v chodu průmysl, udržet v chodu výrobu, ale nebylo možné ji udržet v mužské linii, protože válka měla velkou spotřebu bohužel vojáků. Protože to byla úplně jiný způsob války, zákopová válka a vlastně bylo velké množství jako raněných a velká spotřeba vojáků. Z toho důvodu se začal přemýšlet, a to je vlastně zajímavý prvek, který tady jako je, kdy vlastně jako móda jako taková přestává fungovat v rovině módních salonů a začíná fungovat v rovině ne jako móda, ale jako praktický oděv. A tohle je ten první jakoby prvek, který se vlastně začal jako řešit, což jsou vlastně ranění vojáci, kteří mají na sobě upravený oděvy, protože se zjistilo, že klasický oděv pro ně je nevhodný, nemožný. Takže začali vlastně šít speciální oděvy. A druhá část jsou zástupkyně Červeného kříže a sestřičky ošetřovatelky, což je vlastně nová pozice a role žen v první světové válce. V ten moment se došlo k závěru, že vlastně oděvy se musí desinfikovat, prát, čistit a vlastně jakýkoliv dekor, dezen a jakýkoliv zdobný prvek je vlastně v ten moment jako zbytečný. Takže vlastně začíná vznikat úplně vlastně první od začátku nějakým způsobem řešený oděv formou stejnokroje, oděv formou pracovního oděvu a dobře udržovatelného. To znamená, aby se dá vyvařit, aby se dá dobře nosit a byly stanoveny určitý i normy, jak ten oděv má jako vypadat, aby byl vlastně poznatelný. Takže je to vlastně určitá uniformita, která je novinkou. A v tejto moment už nám musí vypadnout z příběhu oděvu korze, protože vlastně ten korset zabraňoval pohybu. Takže vlastně ženy si zvykají na to, že vlastně v těch nových funkcích, které začínají zastávat, a jsou to výjimečné funkce, v průběhu té války, tak musí nějakým způsobem osvobodit od nějakého svázání, protože není to praktická forma pro jejich pracovní nasazení, které bylo hodně náročné, protože se otevírají lazarety, otevírají se polní nemocnice a vlastně ta forma ošetřovatelek a forma sester je vlastně i nová ve společnosti. Co je další věc, která je tam ještě daná, je to, že vlastně i ženy začínají dělat podobnou práci doma, protože jedna část žen může fungovat v rámci Červeného kříže a druhá část je doma a pomáhá armádě. Armádě se v té době pomáhalo několika způsoby. Byla to charitativní část, to znamená, že vlastně jako ženské spolky vybírali peníze a vybírali možnosti oblečení, oděvy, co by se mohly použít v jakýkoliv formě. Nejznámější jsou asi to, že se šily po domácku obvazy, kterých prostě chybělo. Druhá část, která tam byla, bylo to, že začali přešívat a šít nový košile do lazaretů, kdy vlastně jako ty košile dokonce byly speciální střihy, to nám je vydávali Francouzi ve svých časopisech, jak vlastně ušít dobrou košili pro vojáka, který je raněný, protože většinou ty muži byli umístěni na lůžka, takže vznikal i nový způsob, jak vlastně v takovém množství raněných vojáků vyřešit jejich oděv. A z čeho se vlastně vyšlo, tady to je vlastně jako fotografie, která je z lazaretu, tak do a
ještě do 50. let i v Československu, k čemu se ta přednáška bude čím jakoby blížit, bylo to, že funkci ošetřovatelek a žen v nemocnici zastávaly sestry. To znamená, sestry vlastně nikdy nepotřebovaly mít korzet, který by je nějak formoval, protože řádové sestry nepotřebovaly utršovat rámec společenský. To znamená, že i ty oděvy vycházely částečně z oděvu řádových sester. To znamená, že třeba hygienické čepce nebo základní ten střih můžeme jako nějakým způsobem v tom jakoby nacházet. Samozřejmě i spocení výroba z bavlny a zelnu. Nejvíce se vyrábělo zelnu, protože len vlastně byla dostupný materiál v Evropě, potéž po Československu, a bavlna byla spíš jako dovozový neustále materiál, protože se nevyrábě to, a bavlna byla spíš materiálem Ameriky. Tohle už jsou potom další jakoby formy, když víte, jako sestřičky Červeného kříže, anebo sestřičky v běžných lazaretech, nebo v pečovatelských potom službách a podobně. Takže vlastně tohle jsou vlastně ženy kolem roku 1915, 1916, 17. A tam vlastně jako nevzniká žádným způsobem, dejme tomu, móda, módnost, a je tam ta forma, která je vlastně naprosto praktická. A vzniká stejnokroj. To znamená, že vlastně i znaky a symboly prostě identifikace ve společnosti jsou vlastně nový, úplně běžný. Protože do té doby vlastně platilo i v aristokratických poměrech, že vlastně oděv, co jakoby je, by měl být pořád jako novej na události, nebo by se měl měňovat. A tohle je potom další věc, která je jako zajímavá. Vzniká vlastně další, jako přímo už jako návody a uniformita pro zdravotní sestry, aby ten oděv byl pohodlný, aby fungoval. Ale to, co vlastně přichází nejenom v sestrách, ale v té společnosti celkově, přichází potom další slide, to jsou ženy v průmyslu. To je úplně vlastně nový fenomén, který přichází, protože vlastně jako tím, že ubývá čím dál víc mužů, co pracují v těžkém průmyslu nebo vůbec v průmyslu, tak jejich roli nastupuje žena jako zástupná. To znamená, že poprvé ženy začnou si kalhoty, začnou vlastně přešívat oděvy, začnou vlastně fungovat v nějaký pozici dělnic, dejme tomu. A přichází i novej způsob materiálu a zpracování. Nejenom všechny ty zdobné a dekorativní prvky, která vždycky ta společnost má na začátku svého, nebo jde k tomu k vrcholu, a pak dochází pád, tak se zbavuje všech jako přebytečných věcí. Takže se dá jako říct, že čím ta válka postupuje dál, tak vlastně se očišťuje od všech přebytečných jako detailů a od všech přebytečných dekorů a zdobných prvků. Tím pádem dochází k tomu, že vlastně máme úplně základní basic jako oděv pro budoucí čas. První ty dvě fotografie, co tam na tom slidu byly, tak jedna je stylizovaná a druhá je prostě reálná. A to jsou reální fotky žen z výroby munice. A je to o tom, že vlastně dřív jako ženy maximálně pracovaly jako švadleny nebo pracovaly v lehkém průmyslu, to znamená maximálně formou baliček nebo něčeho podobného, a nebyla to vlastně jejich nastavená role. Tady ten moment se vlastně začal měnit tím, že tu funkci nebo tu potřebu výroby pro armádu, pro válku umožnil zákon. Takže vlastně to dochází k nějaký rovině, a v ten moment i se to vlastně považuje v dnešním čase za největší emancipační jako vliv, který vlastně jako úplně pozměnil potom tu společnost jako takovou, protože tím, že vlastně úplně prakticky bylo dokázané, že vlastně pracovní nasazení i odpovědnost a cokoliv je na stejné rovině, tak vlastně to byl první takový velký zlom ve společnosti a potažmo v módě, protože vlastně v tejto moment, když ženy začaly pracovat v průmyslu, tak dá se říct, v přeneseném slova smyslu, že demonstrativně korzety splály a na jejich popelu zešla nová společnost. A tohle jsou dva snímky, kde vlastně ta společnost se vyvíjí potom jakoby dál, dejme tomu, na, teď pojedu tou myší, teď ji hodně zvětším. To jsou hlavně představitelky rudé armády. To znamená, že vlastně jako tam, kde končí válka v Evropě, se dá rozvíjí občanská válka v Rusku a ženy jsou na neustále součástí prostě i jako armádních jednotek. Takže vzniká vlastně jako novinka, vzniká vlastně jako
oděv pro vojandy, takže pro ženy v armádě, takže vlastně vzniká úplně nový fenomén, protože to si někdo dokázal představit. A na druhé straně jsou potom jako ženy právě z lazaretu. Tam vidíte ten jako rozdíl v tom, že to je propojený s tou budoucností. Tam, kde vlastně jako končí válka v Evropě, přichází nový směr, tak se trošku vrací společnost do starých kolejí, když to právě, že v budoucím Sovětském svazu se společnost a oděv hlavně vyvíjí úplně jiným směrem. A tahle vypadaly prostě polní nemocnice, lazarety, to vlastně jsou ošetřovny, kterým velely ženy vlastně ve své podstatě a byly plní prostě operačních sálů a pacientů. Tohle je potom další prvek, který mi vlastně jakoby z té války vlastně vzešel, že vlastně když už končí válka, která končí v symbolickém datumu 11. listopadu v 11 hodin 1918, což je to velký symbol, tak v ten moment už jako Evropou a světem prolítává španělská chřipka, epidemie španělské chřipky. To znamená, že vlastně se společnost ani nemůže nadechnout, nemůže začít tvořit znova, tak přichází nový silný prvek, vlastně první velký evropský pandemie, která úplně už jako ten skomírající průmysl nebo vůbec módu a cokoliv bylo dál, zase ještě za 2 roky zasekává. Takže vlastně jako ten rozvoj, ta euforie po konci války je stejně spojený s velkým strachem, protože pandemii podle posledních statistik prošlo na 500 miliardy lidí na planetě. To znamená, že zasáhla vlastně celou planetu. A já jenom chci poukázat na jednu věc, že vlastně v té době vlastně jako jsme na tom úplně stejně. Nevědělo se, co to je, nevědělo se, co se dá léčit. A roušky jako takovej fenomén nebo byl vlastně pro tu společnost jako daný. A lidi se chránili jakýmkoliv způsobem. A první vlastně jakoby prvek, který jakoby přišel, bylo to, že se používaly použitý plynové masky, protože plynové masky byl úplně nový způsob boje, protože do té doby se nebojovalo chemickýma zbraněma, takže vlastně jako plyn jako takovej, tak pozůstatky z armády zůstaly a ženy a muži se začaly chránit jakýmkoliv způsobem. Tohle mi přidá si jakoby nejvíc výstižný prostě znak, který by měl jakoby motivovat tu společnost a už je vlastně tady víc jak 100 let. Je to prostě obyčejná cedulka, prostě noste masku nebo běžte do vězení. To znamená, že vlastně už tenkrát ta společnost potřebovala tu toleranci mezi sebou. Takže ta společnost se nějakým způsobem jako vyvíjí dál a ty roušky vlastně jsou vlastně něco, co nás tak jakoby propojuje. Je to zvláštní jakoby prvek. A mně to přišlo jako dost příznačný, protože popravdě až do současného momentu jsem se nikdy o španělskou předkům nějak jako zásadně nezajímal. A nějak jsem jako zásadně tady ten prvek jako nevnímal i z pozice té módy, z pozice vlastně jako užitý funkčního materiálu. A v tenhle se moment, kdy vlastně mi přichází ten podobný případ mě do našeho příběhu, do naší doby, tak vlastně v té minulosti můžeme vidět, že ty lidi na to byli úplně stejně. A pozitivně o tom je to, že vlastně jako i oni dokázali nějakým vytržením nějaký věcí z kontextu, nebo my to vytrháme z kontextu, ale myslím si, že dokázali díky tomu hodně přežít. Když si vezmeme, že vlastně to zasáhlo umění, kulturu a jakoukoliv rodinu, tak už takhle zbytečený svět po té první světové válce dostal další jako vlnu. Masky měly i další jako z dnešního pohledu jako vtipné formy, protože vlastně nikdo neví, jak ta maska má jakoby fungovat, takže se vyráběly takovýhle čumáky náhradní a tohle už jsou 20. leta v Americe. A tady pořád ještě zůstává ta další rovina, další role ve společnosti, protože vlastně španělská chřipka nebo vůbec ta pandemie španělský přišla hlavně z armády. To znamená, že zase byly ženy ošetřovatelky a zase ženy dokázaly prostě jako se o tu společnost celkově postarat. Dokázaly se postarat o raněný, dokázaly se postarat o lidi, co měli co podlehli španělský chřipce nebo byli nakažený, nebo se sami nakazili. A vlastně ty ženy neustále vlastně jako udržovaly tu samotnou budoucnost. A tohle je snímek, který se objevil jako nedávno v médiích. Je to jako zásadní prvek, že vlastně pro mě je tam ta věc, že tam vzniká nějaká uniformita v oděvu, uniformita prostě v tom odívání
A další věc, co tam je, že to je naprosto praktický oděv, který do té doby nemá obdoby. Protože tahle by žena nikdy na ulici nemohla být, protože by vypadala drážka. To znamená, že vlastně, když jste v životě osamotný život, tak vlastně jakákoliv estetika jde bohužel stranou. Ale tohle je pro mě asi tím, bych ukončil tu samotnou pandemii, že ale i v té pandemické rovině by sport a jakýkoliv formy pořád fungovaly dál, protože vlastně si uvědomili, že skončila válka a budoucnost musela být nastartovaná. Módní domy a moda jako taková začala postupně rozvíjet krátce po válce úplně. Tohle je záběr už z Československa, kam bych se rád jako dostal, protože Československo je pro mě asi stěžení krajina, o který bych chtěl dneska jako se víc trošku jako pobavit. V Československu do dneška jako vnímáme, že nejzásadnější salon byl Hany Podolský. Je to braný, že to je vlastně určitý fenomén, který byl. Ale s Hanou Podolskou, bereme to tak, že Hana Podolská vytvářela v Praze nejvyšší krejčovinu a s ní tam potom pokračovaly další tři významné značky. Hana Podolská a každá z těch značek má svůj osobitý příběh. Osobní příběh, který vlastně vznikl před válkou, přes válku nějakým způsobem přežil. Po válce nastartoval neuvěřitelnou rychlostí k nové budoucnosti. Přežil krizi, světovou krizi a po většinu času nepřežil válku. Protože Hana Podolská, její příběh, její značky je v tom, že přinášela do Čech francouzskou modu, kterou svým způsobem zjednodušovala, upravovala a formovala jí dál pro svou klientelu. A byla zaměřena na prezentaci právě té nejvyšší krejčoviny v těch diplomatických kruzích. Diplomatické kruzy, politické kruzy, kruhy, pardon. A potom i show business, tož v té době byl Barrandov. Rosenbaum je jiný podnik a u něho nejzajímavější ta věc, že vlastně expandoval do celého světa. Ale nejzajímavější je ta věc pro mě, že ty dvě značky, Roubíček i Rosenbaum, jsou židovský. To znamená, to jsou vlastně jako dva významné židovské salony v Praze, a ty vlastně jako mizej. A ten příběh vlastně končí i v tom, že vlastně jako díky druhé světové válce přicházíme o významný design, který vychází vlastně z židovského obchodu. Protože vlastně tím, jak se uzavírá po roce 1938 obchod a biznis pro židovskou společnost, tím pádem dochází k velkému propadu a díře na trhu. Firma Rosenbaum udělala tu věc, že v 1938 majitelé firmy přivedli kapitál do New Yorku, do Ameriky a vlastně tam ta firma přežívala a fungovala dál. Firma Roubíček byla v roce 1943 úplně zásadně zavřena a majitelka umřela v koncentračním táboře. A na Podolská její příběh končí vlastně rokem 1945, protože vlastně jako, i když to nikdy nebylo prokázané, tak se spousta lidí k tomu odvracela dohadem s kolaborací. Ale ten salon potom nějakým způsobem byl znárodněn, přešel pro další zprávu, ale vlastně ve výsledku končil v roce 92, kdy vlastně nepřežil svobodnou sametovou revoluci. Protože vlastně dochází i k tomu a samotný znárodnění. A tohle je móda, která vlastně jako určovala ten směr v Československu. Určovala tu vysokou krejčovinu, určovala to, co se bude odehrávat dál. To je legrační, co? Jak mi to nejde? Jo, ale vedle zakázkový výroby, která prostě je, jsou tady tři zásadní firmy. Samozřejmě příběh Tomáše Bati známe všichni, ale důležitý je jeden prvek, který vlastně způsobuje, že Tomáš Baťa přežil první světovou válku, byl ten, že on to sám vypráví, že ve svém čase těsně před uzavřením hranic a uzavření továren a nasazení vojáků do armády
zajel do Vídně a vyjednal si u tamní garnitury, nebo se mu podařilo vyzískat státní zakázku na výrobu armádních bot. To znamená, že vlastně vyjednal si i výjimku pro své zaměstnance. To znamená, že nikdo to byl jakoby u něj zaměstnaný, nemusel narukovat do armády. A vyráběla se boty pro armádu. Musíme si uvědomit, že v rámci příběhu monarchie se vyrábělo pro spojence, vyrábělo se vlastně pro monarchii, to znamená, nevyrábělo se pro nějakého nepřítele, ale vyrábělo se pro mocnářství. Takže vlastně to, že potom po válce se to rozsypává a funguje to jinak, vznikne Československo, tohle se do toho momentu moc já nevnímám, protože vlastně výroba v Československu těchto produktů svým způsobem pomáhala válce a byla důležitá. Dalším důležitým ale prvkem, na který se úplně zapomněl, protože vlastně to je něco, že vlastně musíme si uvědomit, nebo já si uvědomuji, že móda jako taková byla v Praze, ale zakázková výroba byla 90%. Před první světovou válkou zhruba 10% byla konfekční výroba. Podařilo se po první světové válce do 30. let udělat výrobu, která zasáhla 70% lidí v zakázce. To znamená, že se velice rychle podařilo vyrábět oděvy pro společnost. Takže se velice rychle dokázaly ty oděvy dostávat ke společnosti. Byť samozřejmě nějak jako v omezený kvalitě, ale bylo to skvělý. Firma Rolný je firma, která byla založena v Prostějově a byla založena, nebo hlavní její stěžejní výroba potom během první světové války byla výroba vojenských plášťů a pro armádu. To znamená, že vlastně začala vyrábět sériová výroba, to znamená, že se úplně rozfázovala oděv úplně jiným způsobem a vytvořil se jiný princip ve střihu a ve zpracování, na kterém se vyvíjelo dál a byla to jedna z nejzásadnějších firm, která existovala až do roku 40, po válce byla znárodněna a po válce vlastně zaniká pod OB Prostějov, takže vlastně úplně vymizela z historie. A firmě se ani nepovedlo vyvíc majetek jakoby pryč, to znamená, že ta firma žádným způsobem nemohla fungovat a v kontaktech pokračovat i po válce, takže úplně vlastně fenomén je obchodních řetězců, obchodních domů Rolný úplně mizí. A další firma byla firma Nehera, což je vlastně jako druhý podnik, který vzniká taky v prostějovské oblasti a ten vzniká až po válce. Ale co je nejzásadnější nebo nejdůležitější je ta věc, že vlastně ten úplně změnil způsob obchodu a způsob fungování. To znamená, že otevíral obchodní domy tak, jak je známe nyní. To znamená, že se kupovaly hotové oděvy, hotové výrobky, existovala nějaká speciální jejich tabulka na míry, takže vlastně ten člověk přišel do toho obchodu a za peníze si rovnou koupil, takže se nečekal na nějakou výrobu, na nějakou zakázkovou výrobu, ale přímo ten oděv byl připravený. Což je vlastně ten silný motor Československa. A dobrý vznikly i dvě fúze. Jedna fúze vznikla právě mezi Baťou a Rolným, kdy vlastně boty od Bati a plášť od Rolného. Takže vlastně ta vzájemná spolupráce už v podnicích byla. Takže jenom mně přijde jako zásadní, že my pořád vnímáme jako Hanu Podolskou, jako, nebo vůbec jako pražskou vysokou kryčovinu, Roubíčkovou, rozumím, jako nejzásadnější firmy, nebo nejzásadnější kryčovský salony, které určovaly modu, ale ten velký paušální zlom a změnu právě nastupovala vznikající ne zakázková, ale vznikající průmyslová výroba. A to je to, co vlastně nikdo před tou válkou nečekal, že vlastně by se začal nějak jako rozvíjet průmyslová výroba v oděvu, v obuvnictví, v takové velké míře. A to je to věc, že vlastně na jedné straně nám končí nějaká vysoká kryčovina nebo vůbec zakázková výroba, na druhé straně vlastně přichází nějaká jako nová silná vlna. Tato silná vlna bohužel končí jednou věcí, to končí vlastně z kraje k
30. let. A to, co vidíte, jsou protektorátní lístky na oděvy, což je vlastně úplná novinka, se kterou se vlastně nějak nepočítalo. Tam je poučení z první světové války, teda první světová válka bohužel byla válka nesystematická, tím, že nebyla plánovaná. To znamená, že bylo často pocit nedostatku. Druhá světová válka je organizovanější a na všechno je nějaký systém, na nějaký řád. To znamená, vy jste sbírali body, dostávali jste určitý příděly, co si můžete koupit. Zajímavé na tom systému je, že ten systém končí až v roce 1953 v Československu. On vydržel 14 let ve fungování. Problém je ten, že vlastně tím pádem úplně končí jakýkoliv vývoj módy, protože vlastně už jde jenom o funkční oděv, o funkční potřebu. Potřebuje zima, potřebuje kava, potřebuje boty, protože už nejde ani o to, jak to vypadá, spíš jde o to, co budou vyrábět. Tímhle způsobem vypadala reklama, co si může člověk vlastně na ty lístky koupit, co si může jako zařídit. A bylo to řízený vlastně ze státu, bylo to řízený systémem. To znamená, poprvé za celou historii módy přichází nikoliv diktát módy, ale diktát státu a diktuje vám, co budete nosit. Diktát prostě systému. Což je věc, která vlastně dál pokračuje v Československu, dál pokračuje v komunistických zemích, destinacích, ale je to něco, jak vlastně organizovat společnost a úplně ji sebrat jakýkoliv individuální možnost vývoje v originalitě. Společnost to samozřejmě řeší po svým a řeší to tak, že vlastně jako je velká magazínová distribuce. A tadyhle máme na ukázku, no a časopisy vycházely, kdy vlastně radili, že nám co můžou jako dělat a nemůžou dělat s nastalou situací. Nejzásadnější nebo nejdůležitější pro módu byl časopis Eva. Tyhle časopisy diktovaly styl a směr jednotlivých etap, které pro danou sezonu budou. A velkou mírou dělali druhou věc, že radili, jak přešívat. Můžeme fakt jako čistě říct, že celý období druhé světové války je vlastně dnes objevovaný fenomén prostě recyklace. Vznikly systémy, jak přešít z pánského obleku dámský kostýmek, jak prostě fungovat v minimálním materiálu. Přišel nový fenomén, což bylo vlastně propojování ruční pleteniny s tkaninou. To znamená, že rukávy si upletu a z menším množstvím materiálu vytvořím trupovou část. Vznikaly způsoby háčkovaných a pletených šatů, protože vlastně v tu dobu ještě pořád fungoval ten systém, že ženy uměly prostě ruční práce, takže pro ně nebyl jakoby problém si to sami jako realizovat a dělat. A měli na to čas, protože to byl jiný způsob, jak se dokázali vymanit z toho přídělového systému. Vlastně z nedostatku udělali vlastně přednost. Pomáhají ty časopisy i v podobě střihu, protože vlastně často ty časopisy, co vlastně vycházely, měly už v tu dobu měly prostě silnou střihovou přílohu, ve který buď to jasně definovali, jak bude, jak ta pletáž vzniká, anebo jak ten oděv samotný můžu zpracovat. A tohle je vlastně něco, co vlastně nějakým způsobem řešíme v současné době. My v současné době nějakým způsobem hledáme nové cesty v rámci slow fashion, eco fashion, hledáme nové cesty, jak vlastně pracovat s materiálem. A vlastně ten příběh právě, že nedostatku druhé světové války, je to, co bychom mohli jakoby objevit znova, ne v té ideologii, ale v tom stavu logiky. Protože vlastně tím bychom dokázali silně pozměnit svoji vlastní spotřebu. Protože vlastně, když mám nedostatek a potřebuji se nějakým způsobem jako líbit, nebo potřebuji nějakým způsobem vypadat jinak, tak tomu nacházím klíče. Byl klíče i v tom, že prostě měli, je to v siluetě, ten klíč je silueta, materiálový minimalismus a kvalita. A já se potom už skočím rovnou po válce, protože vlastně všechny časopisy Eva, nebo časopisy
hvězda československých paniček a dívek, všechny končí do roku 45. Převážně ve 43. končí tisk většiny časopisu. Je to dáno příkazem a ty, co vlastně vydrželi, přešli ukončením druhé světové války v roce 45. Ale zajímavá je věc, která vlastně vznikla v roce 47, což je vlastně časopis Vlasta. To je takové jako, jmenoval se to list Rady československých žen. A ten časopis je pro mě jako docela zásadní, protože vlastně on navázal na prvorepublikový systém informování, ale co na něj bylo vlastně asi zásadní, je to, že vlastně na jeho založení se podílela Milada Horáková. Ona vlastně byla první jako redaktorkou toho časopisu a vlastně v ten 47. byla iniciátorkou. To, co na té titulní stránce toho prvního čísla je, je připomínka starého a přítomného a budoucího. Protože musíme si uvědomit, že vlastně tohle je jeden z posledních vlastně jako roku, kdy vlastně v československé svobodné zemi mohla fungovat demokracie. Fungovala zde manželé Benešovi, prezident Eduard Beneš a jeho žena. A jeho žena byla v tu dobu brána neustále za ikonu československé módy. Ona byla i tváří prostě Hany Podolský, takže u ní jako šila. A v tejto moment vlastně v prvním čísle Vlasty máme nějakou budoucnost, ale Vlasta potom prochází vlastně skrz Československo dál, ale vždycky tam zůstávaly díky i přídělovému systému do roku 53 neustále rady a návody, jak šít. Takže je to takový jako princip, který přichází po něčem. A pro mě to jsou takové jako základní jako vlny, které jsem začal jako nějak jako reflektovat a vnímat. A je důležité si vlastně uvědomit tu věc, že v módě, jako v takovémhle fenoménu, jsme udělali strašně velký skok po roce 1918, když si představíme tu dobu, 20 let, a společnost se úplně změnila, úplně se postavila na nových pravidlech, na nových systémech. A do dneška vlastně je to pro mě pořád přítomný. Čím víc procházíme tu historii, procházíme to, co se vlastně jako v minulosti odehrálo, tak je nám to čím dál, je mi to čím dál jako bližší, protože ta změna není v tom, ani v tom systému, ale jenom v té technologii. Takže pro mě vlastně ten samotný příběh společnosti a teď, co se jako děje, se mi odrazil v tom momentu, kdy jsem se vlastně uvědomil, že s příkazem vlády jsme dokázali vlastně vytvořit pro, dejme tomu v přenesení toho smyslu, 10 milionů nových tváří v podobě roušek. A zvládli jsme to udělat jako národ za strašně krátkou jako dobu. A tohle jsou ty momenty, kdy vlastně jako odchází moda nějakým způsobem stranou. Neřešíme, jak to vypadá, ale řešíme tu funkčnost, řešíme to, co vlastně ta móda může v tom čistým nebo oděv čistý formě přinášet. Je to zvláštní moment, že vlastně teďko není prostor na nějakou otázky, diskuzi nebo věci, co k tomu jakoby jsou, protože jsme online. Nepíšte. A já vás poděkuji za pozornost a chtěl bych ještě vás pozvat na zítra, na 15:00, kdy studio Foodstream poprvé vyrazí mimo brány Foodu a pojede za Tomášem Petrmanem a za jeho přednáškou o mezidomí. Mezidomy. Takže vám přeju krásný zbytek odpoledne, užívejte slunce a nazbírejte energii a těšíme se na vás na všechny co nejdřív.